Dobrý den, já vás vítám na řadí online a dneska tady mám takovou věc od EcoFlow. Je to smart generátor, jedná se vlastně o inventorovou elektrocentrálu, váží to přibližně 30 kg nebo 28,5 kg a výkon to má 1800 W. Je tam trošku rozdíl, že pokud to napájíte benzínem, tak je tam nějakých 1600, pokud je to na LPG, tak 1800. Úplně přesně nevím, jestli to je výkon té elektronické části nebo toho motoru, ale plus minus takhle se to bude pohybovat. Je to, když to řeknu, trošku kopie Hondy EU22, ale má to pár věcí trošku jinak udělaných a ne úplně špatně, jo, řekl bych skoro jakoby lepší. Je to určený jako elektrocentrála, anebo to můžete používat jako zdroj pro EcoFlow, vlastně co dělá bateriový baterie, tak vy to k němu můžete použít jako generátor. Dá se to nastavit tak, že se tyhle ty dvě věci propojí, vy si z té baterie odebíráte proud a když se ta baterka vymlátí pod nějakou určitou hranici, tak ten generátor dokáže sám nastartovat tu baterku, dobít a zase se vypnout. Takže tam je obrovská výhoda v tom, že ta centrála vlastně nemusí běžet furt. Když si třeba napájíte ledničku, tak lednička potřebuje hrozně málo proudu a jednou za, já nevím, jestli zapne třikrát za hodinu, tak tady je úplně super to, že ta baterie vlastně má, z té baterie to odebírá jenom, když je potřeba, ale potom jednou za den ta baterka, když je potřeba dobít, tak ten generátor ji dobije. Takže opravdu to funguje na spotřebu toho paliva výrazně líp než samotná elektrocentrála. Takže to bych řekl, že jedna velká výhoda tohohle stroje, plus zase poměr cena výkon je tam taky výborný. Tak, tady je ovládací panel, tady jsou dvoje zásuvky, tady je jedna zásuvka na 220, tady je zásuvka na stejnosměrných maximálně asi 50 V, to je vlastně na dobíjení toho EcoFlow, dostáváte k tomu i takovýhle kabel na to propojení. Pak je k tomu ještě, když to řeknu tady z boku, tak tady je starter, když to natočím. Tady je manuální starter, mechanický zavírání a mechanický jako tlačítko na spouk. A tady je potom ještě takhle připojení plynu, že vy můžete napájet i tím LPGčkem. A dokonce k tomu dodávají takhle v tom základním balení je i redukčák s tou rychlospojkou na plynovou bombu. Jo, takže opravdu je toho všechno. Tady jsou ještě potom klíčky na svíčku a obyčejný šrubovák. Zavřu, ať se tam to nepráší. Takhle tady z druhé strany, tak tady když... Tady když odevřu ten hlavní kryt, tak se vlastně dostaneme na volej a na základ toho stroje. Když vám přijde, tady je baterie, která je na napájení toho elektrostartéru, tak ta je rozpojená tady, tak pozor na to, je to potřeba zapojit před tím prvním startem. Měrka voleje, tady je to tak, že když to povolím, tak ta hladina by měla být zároveň ani z toho, ani ne vytejkat ani míň. Když to takhle povolím, tak jo, vidíte, jakože měrka už tam, hladina tam je a přitom to nevytejká. Tady je potom ještě přepas nádrže, jinak tohle je vlastně elektronické ovládání sítiče, tam už vás to jako uživatele asi nemusí zajímat. Když ten stroj pracuje, tak by tohle to mělo být zavřený, protože je uspůsobený tak to chlazení a ty věci, je to udělané tak, že tady je výfuk a ten vzduch by měl vlastně procházet těma otvoroma, které jsou na to připravený. Takže jako zavřít to, nemít to otevřený. Tady nahoře ještě víčko s ozdušněním, který se dá zapnout, vypnout, aby vám to nesmrdělo do místnosti nebo tam, kde ta centrála je. Co jsem ještě zapomněl, tak jedna věc je tady čidlo CO2, takže ta centrála, když byste ji měl třeba někde v uzavřeném prostoru, což teda být nesmí, tak když by běžela a bylo tam už hodně spalin, tak ona sama sebe vypne, jo, prostě ji nespustíte. Hodně šikovná věc, která se dneska moc centrálně vidí. Tak a půjdeme si ukázat rovnou, jak se s ní dá pracovat a jak funguje. Takže první věc, tak si tady ten mechanický tlačítko si dám do polohy on.
a zapnu si ovzdušení té nádrže. Jo, to je hodně důležitý, aby ta nádrž byla otevřená, aby to mohlo vysávat benzín. Tak, a jedna z možností je nastartovat tady tlačítkem. Centrála vyšší z ekomódu, který se dá vypnout, tak když tímhletím ji podržím, tak centrála vlastně vypne ten ekomód a jede na plný otáčky. Můžu vlastně zase stáhnout do toho monoběhu a ona si přidá, až když jí zapojím zátěž. Až to zapojím, tak tady uvidíte i vlastně vaty, kolik ten stroj odebírá vatů. A teď vlastně na ten volnoběhu nám může běžet 4 hodiny. Když se to zvýší těma otáčkama, tak to samozřejmě tady klesne ty hodiny, ty vaty se zvednou. Potom vlastně, když to vypnu ten stroj, tak ji zase bude chvilku trvat, než bude na ten volnoběh, ono to je jen třeba půl minutka, když to stáhne, ale uvidíte to za chvilku. Vysazuje jednu kronatu a stáhá vrchu. Když si centrálu vypnou, tak zase zmáčknu a ona se vypne. Jako další možnost je použití vlastně aplikace z EcoFlow a můžete ji vlastně dálkově zapínat i tím telefonem. Jo, tady když takhle zatáhnu. Tak centrála běží, můžu zase vypnout, zapnout EcoMode. Můžu vypnout 220. Jsme se ještě neukázali, to teď můžu takhle zkusit. A teď mi stroj nepoběží. Jo, nic se neděje. Funguje jenom ta DCčková nabíjet zásuvka na dobíjení těch baterií. Když to budu zapnout, tak můžu takhle. Když ho chci vypnout, tak můžu vypnout takhle zase tahem. A centrála se vypne. Centrála jde používat pomocí té aplikace přes Bluetooth, pokud jste někde blízko. Pokud byste byli dál a budete mít možnost Wi-Fi, tak ta centrála se dokáže jakoby připojit na internet a vy přes tu aplikaci můžete ovládat i dálkově úplně odkudkoliv, kde máte vlastně přístup k internetu. Takže hodně, hodně zajímavá věc. V budoucnu se můžete ještě těšit na video, kde vlastně porovnáme nějak výkony a další ještě zkušenosti z praxe, až ji pořádně vyzkoušíme, protože teď je to žhavá novinka, přišla na to minulý týden na sklad. Ale samozřejmě už je skladem a můžete si ji objednat, odkaz pod videem. Tak děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa, nashledanou.